ještě papuček. Jakube, kam jdeš? Takže, jak jistě vidíte, celkem šest soutěžních týmů, představovat vám nebudu a začneme teda rafinovaně od třetího místa. Na třetím místě se umístil Boratý. Třetí místo Boratý. Račte. Třetí místo. Takže já, gratulace, předám vám cenu. Aleš, k tomu ještě samozřejmě pomínečka. Boratý, je to Boratý. Takže děkujeme a chtěl jsem se jenom zeptat, jak jste si užili, jestli to ten gulášek byl podle vašich představ, nebo tam něco tomu chybělo, nebo jste spokojení? Ano, přesně tak. Málo. Takže jak jste si chtěli, je třeba si pohnout, doma zájem po gulášek Boratýmu. Jediná chyba toho je, že je jeho málo. Všichni voláme po kvalitě a ne po kvalitě. Takže děkujeme. Boratým. Takže druhé místo. Bartáčci. Druhé místo Bartáčci. Jirka a Jana Zvoničkový operizmu na pódium. Obhajoba? Ano? Takže já gratuluji, Jirko. Taky Jani. Takže já dám samozřejmě něco na vzpomínečku. Samozřejmě. Takže já gratuluju a tady se potvrdila opravdu kvalita, protože druhé místo z minulého ročníku, takže já teda přiznám si, že jsem ochutnal už dřív všechny vzorky, aniž jsem viděl, jak jste na tom, takže myslím, že všechny měli kvalitu, ale tady jsem rád, že kvalita se a tady je v pořádku, tak se tam, jestli u vás byl nějaký problém, nebyl problém, spokojenost. Byl problém. Nebyl problém. My jsme totiž zapomněli doma maso. To jsem neříkal. Ale šťáva dobrá. Takže ještě jednou gratulace, Bartáčci. První místo, řekl bych takové malé, skoro deja vu, první místo Pat a Mat. Takže historie se opakuje. Ale tady máme tři diplomy, papuček má taky, takže papuček bude mít nějaký jiný. Takže nevím, kdo z vás Plat a Mat. Takže třeba Mat. A Pat. Takže pánové, gratulace samozřejmě. Tak, šampičko k tomu. Takže kamarádi, velká gratulace a u vás jak problémy, všechno v pořádku. Všechno v pořádku, další dobu od nás odepisoval ze školy, Martin to pak převzal a jsou nejchybnější, 100%. Převody jednotek mi nešly, pane starostovi, a pan Knebl v tom opravdu byl zase, ale třeba v češtině to bylo naopak. Ano. Zdravím. A maso? Můžete prozradit, jaké? Papučka mám, takže představuji si to pek.
jsem si tady nemyslel, že bude speciální gulášek, ale... Vy to mohli vymyslet? Neměl jsi ještě guláš? Pojďme gulášu, já si myslím, že je na dní. Pro panu starostu, pro přesně. Ale gratulace samozřejmě patří všem týmům, protože se samozřejmě snažili a ty guláše jsou samozřejmě perfektní, ale někdo vyhrát musí. Hold on, let's try to do it.